Knih má na svém kontě přes tři desítky. Filmů, pro které se jeho příběhy staly předlohou, už je také pěkná řádka. Má za sebou báječná léta velkých úspěchů, ale i zážitek pádu do depresí a finanční nejistoty. Když mu před šesti lety praskla aorta, lékaři ho jen zázrakem zachránili. Ten zázrak přitom nebylo jednoduché přijmout. Jak se má dnes? Nejprodávanější český spisovatel Michal Vývek je hostem osobnosti plus. Michale, vítej ve studiu. Dobrý Ahoj. den. A od mikrofonu Českého rozhlasu plus zdraví Lucie Opálenská. Osobnost plus. Známe se už hodně dlouho, možná přes čtvrt století, takže posluchačům se omlouváme snad pochopí, když se budeme týkat. Michale, jak se ti teď daří? Děkuji za optání, je to výrazně lepší, než teda před těmi zmiňovanými třemi lety, třeba funguju, píšu knihy, jezdím na čtení, řídím samozřejmě. A cítíš se jako zdravý člověk? Paměť se zlepšuje? No tak, kdybych tady zachrastil teď svým dávkovačem léku, tak by bylo jasné, že zdravý člověk nejsem a asi už nebudu, ale prostě, ale jako i přes mé handicapy typu pozornost a paměť, to jsou dva takový základní okruhy, si myslím, že žiju téměř plnohodnotný život. No ale cítíš se tedy jak? Cítím se teď relativně dobře v poslední době, ale uh, to, znamená, to neznamená, že ty problémy nemám. Spíš už jsem si na ně zvyknul. Jo? Takový to, že prostě nepřijdu na schůzku, netrefím, nenajdu auto, kde jsem mu zaparkoval a tak dále. A to někdy, když se to nakumuluje jeden den, tak to dokáže ten život pěkně zprotivit člověku. Ale, ale jako vlastně už je to můj denní chleba, takže už to beru s takovou jako pobavenou rezignací. Hmm. – Prý se občas potkáváš s Martinem Zachem, někdejším mužem roku, který je po skoku do vody a následném ochrnutí na vozíčku. Cituji. Při těchto setkáních si pokaždé uvědomím, že když si dopřávám své desetiminutovky sebelítosti, tak se strašně rouhám. Rouháš se hodně často. No je to pravda, tak jako prostě všichni jsme, nebo většina z nás jsme jako zhejčkaný trošku a neuvědomujeme si, že ty naše domělí potíže jsou vlastně jenom relativní potíže a že bychom na tom mohli být taky mnohem hůř a že jsou je bezpočet lidí, kteří na tom hůř jsou. Jo. To je právě příklad Martina, s kterým jsem se zkamarádil na, na těch akcích charitativních a e prostě, když on není na, na, tom hotelu se svojí přítelkyní skvělou, tak jsem to já, kdo mu musí v noci pomoct na záchod. Že jo? A to, jsou, to, je takový rozsah handicapů, který si neumím představit. Nebo když vidím, jak, jak, statečně řídí auto a má to na ty páčky, že všel jak, jako uspořádaný, tak, tak si říkám, že právě, když já pak se někde fňukám, takže vlastně je to nefér. No ale jak často se tedy sebelituješ? tak mám takový pravidelný desetiminutovky sebelítosti tu a tam. Ne, je to, tam. E, Teď dělám si to legraci, není to žádný pravidelný rituál, prostě stane se to, že v takových těch kritických situacích, nebo pro mě kritických, jo, kdy jedu někam pozdě, už si představuju, že jak mě to budou zase ty lidi vyčítat, jak mě budou kritizovat, netrefím, e, zapomenu si třeba doma mobil, jo, teď nemám možnost se ani omluvit, e, to jsou takové pro mě jako stresové situace. Hmm. No. A ty jsi zmínil, když mě budou lidi kritizovat, vyčítat. E, okolí se k tobě chová? Jak e, nejbližší lidé známí? Skutečně kritizují, vyčítají, e, nešetří tě, anebo tě naopak litují? Ne, tak to nejbližší okolí se chová skvěle. Samozřejmě už nikdo mě dávno nelituje, prostě už fungují jako normálně, ale, ale ty mý příbuzný mě znají, takže vědí, že když mi něco řeknou třikrát a já na to třikrát zapomenu, tak to fakt nebyla zlá vůle, jo? nebo nezájem o voně, nebo tak. Jo? Tak jo, jako jsou naštvaný, ale dokážou to ještě tak jako nějak třeba tolerovat. Jo? Ale e, jsou lidi, třeba organizátoři různých akcí, kde když já jim tohleto předvedu, že něco zapomenu třikrát, tak ty to přesně interpretuji jako už jako divné projev nějakého uh, světáctví nebo ce, že mám cele, trpím celi, a podobně. Že? Tak to je holej nesmysl. No, ale o to je mi to právě nepříjemnější, když se to stane. No, no ale přál by si tedy, aby tě lidé brali jako zcela zdravého, aby tě nešetřili No tak jako to vlastně by bylo neobjektivní, kdyby mě brali jako zcela zdravého. Já prostě některé věci jako nezvládám, jo? prostorovou orientaci. Nezapamatuju si, když si napíšu, v kolik si máme zítra sejít, tak tam nebudu, protože to prostě jsem si to nezapsal, že ani místo, ani čas a ta moje hlava to neudrží. Jo? Takže tady bych prosil o jistý respekt, jo? Jako, ale o Pochopení té situace, no. aby se to ty lidi zkusili představit, jaký to je, že to fakt nedělám na schvál, že prostě se tím nějak jako brodím těma problémama. No. Ty jsi v jednom rozhovoru řekl, že si už nepotřebuješ nic dokazovat. Bylo to tedy v kontextu literární tvorby, ale opravdu si nepotřebuješ nic dokazovat? Nějak se mi tomu nechce věřit. No tak chápu, že to zní tak domýšlivě, budíš řečeno, že fakt se mluvili o literatuře, ne třeba o sexu nebo mm, tak. jako to Ne by bylo domýšlivě, jako... spíš naopak, spíš jako m, možná m, až skromně. Není to normální chtít si vlastně pořád svým způsobem něco dokazovat. No tak ale když se bavíme fakt jenom o té profesi, o, o literatuře, no tak já mám za sebou nevím, 2, 30, 33 knih, které vyšly v nákladu x milionů výtisků. Mám překlady asi do 20 nebo 23 nebo kolika jazyků. Byť samozřejmě ten úspěch v zahraničí není takový jako tady, to je zcela nesrovnatelný. Jo. S výjimkou snad Chorvatska, kde jsem svého času byl taky celebrita, protože tam těch překladů vyšlo třeba jeden rok, asi pět na jednou tak tam opravdu jsem byli v televizi a tak a to pak se tak jako nabaluje. No na ef efekt sněhové koule. Mm -hmm. No, my jsme se naposledy viděli v létě na hudebním Sázava Festu, kde si měl čtení. Já se přiznám, že mě trochu mrzelo, že si tehdy nevybral žádnou z posledních knih, ale jen dost mechanicky si četl své fejetony z lidových novin. S těmi fejetony jsi spokojen? Jo, tak já mám na ně dobrý ohlasy, no tak já, jsem je, já je čtu především, protože to je ideální žánr pro autorské čtení, jo, protože Fejeton má přesně ty dvě minuty, já vím, že když jich přečtu prostě pět, že to je těch požadovaných deset minut, co tam chtějí na tom festivalu, nebo když se někde na čtení, tak jich přečtu třeba deset, jo, jako, ale je tam... Většinou je tam nějaký aktuální téma, je tam humor, nadsázka, je to odlehčený. Jo? Mm. Takže zatímco, když povídka je stejně dobrý žánr pro čtení, jo? ale špatně se čte z románu, protože tam bych musel číst buď samotný začátek, anebo složitě vysvětlovat těm lidem, o čem to je, aby tu ukázku, kdybych začal na stránce 75, tak aby pochopili, mm. o čem čtu. No. no, já se ptám i proto, že si pamatuju, jeden tvůj fejeton, ve kterém si vyjadřoval nespokojenost s ubytováním kde jsi? Nevím přesně kde. A bylo to takové ublížené, stěžovací. Humor jsem tam vlastně nenašla, i když mi možná unikl. Jo. Proto se ptám, jestli s těmi fejetony jsi spokojen. Ano, to byl tragický féton, ten nebyl humorný, protože to ubytování a všechny ty podmínky ze strany organizátorů byly jako fakt tragické, včetně teda toho samotného kurzu, kam přišlo asi pět studentů nebo tři spíš a, a, tak, takže tak jako amatérsky naprosto zorganizovaný a já jsem měl vztek a fétony se asi nemají psát ve vzteku, jo, to je pravda. No a Ale... mě, mě spíš jako zajímá, jestli ti opravdu tak moc záleží na tom, kde tě pořadatel nějaké akce ubytuje? Není to oproti jiným tématům vlastně malichernost? Ale já doufám, že aspoň ty mi uvěří, že nejsem snob, který e, trvá na čtyřhvězdičkových hotelech. A když tě někdo ubytuje fakt v úplně vybydleném, tak jako sotva dvouhvězdičkovým penzionu přímo nad hospodou. A já tam ještě musel jít se svýma dcerama. A ani jeden z nás tří neusnul v noci. Jo? A prostě do tří do rána jsme slyšeli buď tramvaje, nebo teda rvačky, hádky, opilců. Tak prostě Aha. myslím si, že. Ale... Ale takhle to nebylo v tom Fejetonu. No tam totiž došlo k nějaký organizační záměně. Oni, my jsme měli bydlet v apartmánech Vili Tugendhat a my jsme bydleli v penzionu Tugendhat nebo takhle nějak. A, ale to prostě samozřejmě byl renon z těch organizátorů, že nám dali špatnou adresu a tím pádem mm jsme -hmm. uslili na špatné místě. No. Hmm. Říká Michal Vývek, nejprodávanější český spisovatel, který je hostem dnešní osobnosti+. plus. Před dvěma týdny si vzbudil nesouhlasné reakce svým textem Děkuji, že jsem se narodil v zemi, kde jsem mohl na vrstevnice sáhnout. Ty jsi v něm zmínil případ Breta Kavanaugha, kandidáta na ústavního soudce ve Spojených státech a konkrétně obvinění jeho vrstevnice, paní profesorky Ford, Fordové, že ji cituji, na středoškolském večírku strčil do prázdného pokoje, zalehl zacpalý, ústa osahávalý a neúspěšně se ji snažil sfléknout, zatímco jeho kamarád na ně opilecky skákal. Konec citátu. No a ty tuto scénu, která je trestným činem, a to i u nás, srovnáváš s gymnaziálním pettingem. Tu paní profesorku si přirovnal také k severoamerické krávě. Nezmílil ses v tomto? tak Bůh ví, že bych už volil slova jinak, byl bych asi opatrnější, když jsem viděl tu hysterii, která se kolem toho strhla, ale já si zatím stojím, co tam tvrdím, protože my se přece zaprvé se nebavíme o znásilnění, jak je mi podsouváno, ale o gymnaziálním večírku. No ne, no. ne ale moment, ale ty i v tom svém textu máš, že ji strčili do prázdného pokoje, zalehl, zacpalý ústa, osahávali a neúspěšně se jí snažil sleknout. Z mého pohledu je tohle násilí a já to pro Boha nespochybnuju, ne, ne, ne ani, to, ani, to, jako neobhajuju. Mně tady šlo o těch 30 let, v tom je přece jádro že prostě paní profesorka si to 30 let nechala bejt a ve chvíli, no kdy ten člověk kandiduje na senátora, tak to účelově vytahne. Já dokonce si myslím, že to ani nebyl její nápad, že to prostě byl nápad oponentů pana profesora. Uh, a... Do tohohle nechci zabíhat, ale v tom, v tom textu, vlastně, který ty si napsal, tak tam skutečně tohle násilí srovnáváš s pettingem. To je podle mě nějaké mazlení. Když e, tak mě oprav. A, m, takže dneska už přiznáš? Že... Hele, já jsem na tom večírku jaksi nebyl. Já fakt jako nevím, co se tam dělo. Jenom podle toho popisu, tak mě fakt přišlo, že ani ji nikdo nesflékl. Prostě osahávali ji, e, oba byli opilí, ten popis a kamarád na ně oba opilecky skákal. Jako znásilnění asi nefunguje, takže jeden kamarád jako... E, se, jako osahává dívku a druhý na, na něj oba, v opilosti skáče. To je prostě taková, v mých očích je to taková fakt jako trapná, ano, nevhodná, ale není to, není to násilná scéna, je to prostě pubertální. Je není, to... není to násilí, tedy zacpat ústa, držet v prázdném pokoji, zalehnout. No. Je to násilí samozřejmě, ale... No já ti připomenu tvá slova, kterými si reflektoval svou změnu před časem. Býval jsem pišný český buran, který všechno ironizuje, aniž o tom něco ví. Dnes jsem pokornější a ochotný ledat, co No tak jo, tak to platí, ale já si prostě nemůžu pomoct, že tady se kolem těch věcí jako strává určitá hysterie a že, že jakoby, hm, lidi mají klapky na očích, jo, že hm, i popírají třeba vlastní zkušenost z mládí, Prostě já dostávám třeba maily, které jsou v duchu svět zešíle, jako ryti, já si vzpomínám, co my jsme dělali na, na základce a co jsme dělali na Gimplu a tak. A takových lidí je většina teda. To je moje zkušenost. Je? No, no já to čtu no, také, no. takže já si vůbec nemyslím, že svět se tak nějak jako zbláznil, ale... Tohle není o mých názorech, tento pořad samozřejmě, ale e, takových lidí e, s těmito názory, jako máš ty a tak dále, tak. Já těch jsem mluvil je spousta. O, o tom o americkém jaksi puritanism, puritanismu a o hysterii. Já to řeknu na příkladě, který bude ilustrativní a nebude snad tak pobožující. Když jsem byl v Americe v nějakém baru, tak e, tam, byl, tam byla taková deska, v rohu toho baru na zdi a tam bylo napsáno anglicky teda neotvírejte, když nechcete být pohoršeni. A já jako zvědavý Čech jsem to samozřejmě otevřel a pod tou deskou se skrýval automat na kondomy, kde teda na některých těch kondomech byl třeba obrázek nahé ženy, velikosti asi tak 1,5x2 cm. Jo? A tohle prostě by mohlo američana pobouřit, takže už majitel toho baru musí tu desku zakrýt. A to je přesně to, o čem mluvím, že prostě tohle už mě přijde za čáru a tohle, tohle já už říkám jako hysterie. Jo. Tak o tom no, piš. No. O tom píš. Hm. Tvé poslední knihy jsem ještě nečetla. Román Melouch například, ani knihu Muž a žena. O co přicházím? No, o, o hodně samozřejmě. Ne <laughs> tak jako... Uh... Říkala si Melouch a muž, muž a ženu. Mm -hmm. Tak jako Melouch je takový jako hm, román z prvky z nějakého thrilleru, třeba. Dojde tam dokonce i k vraždě a e, tak. A e, celý, celý to má takový jako rámec, že e, spisovatel to je taková přiznaně autobiografická postava vnucuje svému kamarádovi filmovému producentovi e, Rudovi Bírmanovi, který je tam taky víceméně jako. Přiznaný jako aby mu natočil román podle, aby mu natočil film podle jeho románu. Jo. Takže já si tam dělám sám ze sebe legraci, jakože já jsem ten úrputný spisovatel, co to téma vnucuje a tak, tak Ruda dobře ví, že takhle to není, že ve skutečnosti já tak jako čekám, jestli ho třeba něco zaujme a pak samozřejmě jsem potěšen, pokud se rozhodne nějakou mou knihu filmovat, ale já rozhodně se mu nepodbízím, tak tím způsobem, jako to dělá hrdina v té, té knize. Jo. Proč máš potřebu no. to takhle vysvětlovat? Jako já vím, samozřejmě, položila jsem otázku, ale. Je jako najednou mám pocit, že se chceš nějak oddělit od uh, té fikce. Že tedy toto skutečně nejsem já tak úplně. Nějak jsem asi zvyklý v posledních týdnech se obhajovat, tak s takový nějaký setrvačností jsem začal obhajovat i v tomto případě. Melouch prý nemá děj? Napsali v týdenníku Reflex. Zarmoutilo tě to, nebo už si, jak ne, se říká na dvě a nečteš ty tak, recenze? výkřiky ignoruju. To je, jako, jsem k tomu, že to je jako e, kniha, která má poměrně, v mých očích má teda jako relativně výrazný děj, prostě něco se tam děje, připravuje se tam vražda a tak dále. E, nějak se tam reflektuje minulost těch hrdinů, tak jako e, pro mě tam děje, ale ano, jsem ochoten respektovat, že pro někoho tam děj není, no. Takže už jsi došel do nějaké, řekněme, zdravé vyváženosti, že já mám nějaké sebevědomí a kritici mohou mít v něčem pravdu, v něčem nemají, ale prostě neprožíváš to už. Na zdravou vyváženost mám dobré prášky. <laughs> do dneška beru antidepresiva samozřejmě, ale údajně teda podle mého psychiatra jsou to takové prášky, které i tak jako mají trošku stimulovat náladu a udělat nějaký takový duševní balans, takže možná i tohle mi jako pomáhá. I když mi kritici mi řekli, že by řekli, že když jsem psal ne o znásilnění, takže jsem patrně vynechal. <laughs> Mimochodem, politiku, která tě dřív zajímala, připomenu k ní Mafie v Praze a nás přichází z hradu, tak tu si ji skutečně zakazuješ, nebo to zase přijde, že se k ní vracíš? Zakazuje silné slovo, ale řekněme, že už prostě jí s takovou, skoro bych řekl vášní, jako když jsem psal Mafii v Praze a mraz přichází v Hradu a dělal jsem si pavouky vztahu mezi politiky a mafiány a různými biznismeny a tak a e, viděl jsem hodně, měl jsem nějaký tajný schůzky třeba s důstojníkem BIS a podobně e, a taky mě dneska tak jako ješitně uspokojuje, že leco z toho, co jsem tam já psal třeba o Janě Naďové a jiných e, o Rytigovi a tak, tak se ukázalo, že to není fikce a že tak no se ale, to opírá. On... Ale chceš tedy mít od toho distanc, že to prostě není zdravé, není to potřeba pro Michala Vývega dnes no. se tím zabývat? Je to strašný objem práce a v mý současný kondici, abych já chodil na ty pracovní schůzky s těma politikama nebo s těma policistama, abych si dělal ty pavouky vztahu a všechno to udržel v hlavě a dneska už ty, opravdu, aby člověk se nestrapnil tím, jako rádo by teda politickým thrillerem a aby se zakládal jako na, na aspoň částečně na pravdě, aby, ty, aby si ty čtenáři řekli, třeba ty, kteří tu politiku trochu sledují, ten vůbec neví, je, takhle to není dneska ten hlavní kápo, ten hlavní hmm. mafián už je tenhle a tady, jo, tak to prostě to chce nějaký jako zápal energie, která, kterou já už prostě nemám. Jakou změnu zaznamenáváš po výměně svého vydavatele? S redakcí svých knih si třeba spokojen, vychytají, co je potřeba, a naopak nemluví do toho, do čeho nechceš, aby mluvili? No tak musím říct, že to je jako velký nakladatelství, takže to tam všechno jde v takovém jako v profi stylu, což je pro mě ale musím říct příjemná změna, protože já se k tomu už vlastně moc nechci vracet, ale prostě pokud je třeba o distribuci nebo propagaci knih v mém minulém nakladatelství, tak to rozhodně profesionální nebylo. jo? No mě právě zajímá to, jestli tedy po profesní stránce ztráta Martina Rainera není až takový problém. Není tedy, chápu to dobře. No tak bavíme-li se fakt čistě o té profesní stránce, tak ne, jinak jako samozřejmě je to nějaký lidský příběh, který mě do dneška mrzí a trápí, ale stalo se. No. A ty už o tom opravdu nechceš mluvit? Já tady mám baterii otázek samozřejmě. Já, jestli smím poprosit, a už bych se k tomu nevracel. Já si myslím, že už jako třeba lidi, kteří mě sledují, už mi rodina říkala, ať už to nechám, ať už prostě o tom nemluvím. Všichni jsme dostali velký prostor, já i Martin musím zdůraznit, že jo, včetně televize a tak dále. Všichni jsme k tomu řekli svý a kdo si to chce někde na DVTV dohledat, tak ať si to dohledá. Ale už Dobře, já to nevracel. uzavřu jednou jedinou věcí. Zajímá mě, jestli jste si to nějak vyříkali a nebo jestli v tobě pořád přetrvává nějaká hořkost a ukřivděnost. Jo, no tak já prostě můj... Naše výklady se budou vůbec pochybě lišit, že jako to takto u oponentů bývá. Ale já se prostě cítím ukřivděně, já mám pocit, že jsem byl zrazen svým kamarádem a ne v obráceně a že mě zradil ve chvíli, kdy jsem na tom byl hodně špatně. Jo? No. Čili přetrvává ta, ten pocit zrady, zrazení, hořkost, ale s takovým pocitem křivdy to asi není dobrý program jako do dalších let nebo já nevím, jak dlouho se s tím dá existovat. No Tak ono to není tak, že bych se každý ráno zbudil a připomněl si, jaká křivda se mi stala. Já už se na to snažím prostě nemyslet, já to ignoruju, a vyvstane vy, vy to. Jak si v mém světě, momentě, kdy si zapnu počítač a vidím, že tam má Martina DVTV rozhovor a neříká fakt hezký věci jo, o mně. Tak, a pak... jak, jak je třeba jemu, když zase poslouchá to, co ty si řekl, nebo nechal napsat, že několikrát, několika novináři, že zkrátka právě ti nejlepší kamarád ublížil, že nadřadil? biznis nad přátelství, že tě zradil, že vlastně za, že kvůli penězům a tak dále. No, tak bez pochyby mu taky není dobře, ale tak připustme, že prostě e, ty pravdy nemůžou být dvě, že jo? Připomenu jenom posluchačům, kteří to třeba nevědí, že tvůj bývalý vydavatel Martin Rainer ti jednou řekl, že už se psaním neuživíš a že by si směl najít jiné zaměstnání. Teď tady nechme Martina Rainera stranou, ale ta představa, že se psaním neuživíš, to ti tedy velmi ranilo. No. Protože proč? Vlastně to, že budeš spisovatel na věky věků, to je taková věc, na kterou si prostě nenecháš šáhnout a nedokážeš si představit, že bys jim nebyl. Přesním, fakt snad mi bude uvěřeno, že to nebyla žádná jako ješitnost, že by se mě dotklo, že jak si moje kariéra končí, ale to byl existenční, vážný existenční problém protože e, tam padaly věty, jako že si mus, mám hledat zaměstnání a já už jsem přemýšlel, jestli ve svým zdravotním stavu budu schopný učit 25 hodin týdně na základní škole A protože já jsem profesí učitel, já nic jiného e, vlastně neumím. Jo? Takže já bych, a to, je, to byl fakt pro mě dost katastrofický scénář, se postavit před nějaký adolescenty jako s mojí energií malou a s mojí špatnou pamětí a, a tak dále. Jo? To, by, to by bylo prostě peklo na zemi, kdybych já nastoupil teď na základku. Jo. Zajímá mě, abychom skončili vesele. Čím si děláš radost v poslední době a co tě, tě těší anebo nabíjí? Tak je takový citát z průsta, abych teda byl za intelektuál. Vyloupnout ustálenou sedlinu zvyků, která jako dělá člověku radost. To jsem ho velmi zjednodušil, ten citát. Jo. Ale jako čili moje usta, ustálená sedlina zvyků, který mi dělají radost, děti, který za mnou jezdí na tu sázavu, jsou dobrý přátelský vztahy se sousedama, s rodinou, teď jsme byli na, na rodinných narozeninách počtu asi 25. že jo? my jsme fakt taková ta rodina velká, středomorského typu, tak to si myslím, že za tohle musím být osudu vděčný, že mám kolem sebe jako ty, ty bráchy jejich rodiny a, a mámu a mám skvělou přítelkyni teďka a tak, takže tohle musím, nemůžu nezmínit. Tak. No to je v pořádku, ale čím se teda děláš radost přes den sám pro sebe třeba nebo s přítelkyní? Co tě těší? Tak teď jsem, já chodím do nějakého business klubu, to teda ještě není zdroj té radosti, ale v tom business klubu jsem ochutnal skr... vína a teď mi přivezli čtyři krabice, která jsem si objednal teda a tak posadit se na terasu rodinného domu otevřít si toto skvělé španělské víno, tak to je taková jako, skoro bych řekl, meditační chvilka. To není jenom o tom pití toho vína, ale... Takže už to není takový ten hedonismus, ke kterému si se přiznával a vlastně jako kdyby si se musel za něj omlouvat, tak... No, tak věděl jsem, proč se omlouvám, ale jo, tak řekněme, že dneska takový to spíš usebrání se, když prostě potom jako hektickým dnu přijedu z té Prahy a jsem vystresovaný z podzemních garáží a z toho, jak jsem hledal hodinu auto zase a, a z toho, že jsem přišel pozdě na schůzku a na druhou vůbec a protože jsem na ní zapomněl a, a pak jsem měl provinilej pocit z toho, že to nezvládám a tak, tak po všech těch, těch stresech jako přijedu domů, jako na, sednu si na tu terasu, hladím psa, otevřu si tu sedmičku toho vína a fakt úplně cítím, jak téměř orientálním způsobem relaxuju. Jo. A na Sázavě teď taková. je krásné počasí, je krásné podzimní slunce. Tam musí být nádherná příroda. Je tam krásně? No tak podzim je tam vždycky hezký, že jo? protože se to tam, tak jako tam neexistuje ošklivé období. Říká Michal Vývek, spisovatel, nejprodávanější český spisovatel, který byl hostem dnešní osobnosti Plus. Já ti moc děkuji za návštěvu ve studiu a za rozhovor. Hodně zdraví přeju hodně klučích úspěchů. No a od mikrofonu přeje příjemný poslech dalších pořadů Českého rozhlasu Plus Lucie Vopálenská.